Jmenuji se Adéla a vyhrála jsem soutěž o liposukci BodyTight v Asklepionu. Liposukci nevnímám jako prostředek hubnutí, ale mým cílem je se zbavit mých výrazných vnějších stehen. A jsem velmi vděčná, že si paní doktorka vybrala zrovna mě. Tak Adélku jsem si vybrala na liposukci s BodyTightem z toho důvodu, že má typické lokality, které mohou trápit mnoho dívek v jejím věku. Liposukce není určená těm, kteří chtějí zredukovat svoji hmotnost, ale naopak těm, kteří už mají hmotnost stabilní a jenom dochází k odsátí určitých oblastí, které ani cvičením, ani dietou se nedají schodit. Typickými lokalitami jsou právě vnější stehna, někdy vnitřní stehna, záleží na tom, jak je to geneticky dané. Liposukce se provádí z malinkých nářezů, takže jizvičky potom nejsou patrné po dokonalém zahojení, odsává se tenkými kanelkami, aby kůže byla schopná se stáhnout, přizpůsobit se tomu menšímu objemu pod kůží. Většinou není možné říct přesný objem, kolik se toho může odsát, jenom se stanoví limit, a to z hlediska kvality kůže. Tady ten limit vlastně už není, protože kůže je poměrně kvalitní, elastická, jedná se o mladou dívku, takže se stáhne sama. A druhým limitem je množství až do toho množství 2,5 až 3 litrů, protože s tukem se odsává i tělní tekutina, trošku červených krvinek, takže je stanovený limit, aby nedošlo k ohrožení celkového zdravotního stavu. Operace proběhla naprosto v pořádku. Byla jsem přes noc v Asklepionu a druhý den ráno jsem šla domů. Po první dny po operaci jsem téměř nevěděla, že jsem nějakou operaci prodělala. Až pak po týdnu se visely modřiny a to trochu bolelo. Okolí si určitě změny všimlo, ptali se, jestli jsem nezhubla. Největší rozdíl samozřejmě pozoruji já, hlavně moje sebevědomí a to, jak vnímám sama sebe. Liposukci bych určitě doporučila všem, kteří nejsou spokojení se svým tělem. Důležité je hlavně mít sám sebe rád a být spokojený sám se sebou.